Vyzkoušíme s Vojtou tohle stočili. Stačí, stačí, kámo, nemá se to přehánět. Teď Pepa. Aleš využil příležitosti a trochu nám to, jak se říká v prostřenu, přikořenil. Nejmi tu varu, ale! Dali trošku. Ne. Ale kamarád asi nejspíš nám nasypal. Ne, vy jste celou dobu si z toho tady dělali prdel. Sypali jste si to tam. Neskoušejte jsme to. Odešli pro... Čau, vás nyní vítá, sunu Jojda, Honza se mnou. Je to tak. A my dneska máme na plánu dost věcí. Začneme rovnou tím, že dneska budeme muset nějak odstěhovat tu bránu, že jste viděli, jak jsme to restaurovali, rekonstruovali. Ah, moje oko. Tak to jeden fanoušek vyhrál, vybrali jsme náhodnou holku. Ale ještě se na to vrhneme dvě věci, kámo. První věc ta vitrína. První věc ta vitrína, přesně tak. Ve vitríně znáte moji strašidelnou vitrínu, vystavují se tam autentický, realistický kousky z dob před 50 lety a starší. A tentokrát přibyl nový člen rodiny, což mi to tady doma způsobuje peklo, Honzo. Co jsi říkal, že mi tady začalo jezdit to křeslo zadu? Kámo, je to strašný, jako já jsem to viděl, co si do té vitríny zařadil a jakože bál bych si ji otevřít, neříkám, že ne. Dokud ta vitrína zavřená, všichni tady můžeme být v bezpečí, nic se nestane. Samostatný video o tom budeme ještě dělat, to video bude něco ve smyslu, jaký prokletý předměty veškerý vlastním, co jsme našli na prozkoumávačkách. K čemu se chci dostat, co je nový, je tato kategorie tady uprostřed. Můžeme vidět, že to je, nejsou to chirurgické nástroje, ale vlastně jsou to lékařský náčiní jo, z té doby. Když se pěte tam v tom kufříku, nechci vám ukázat, co v tom je, nechcete to vědět. Ale vlastně to je to dobový kladívko na reflexy, jo? Že vlastně když tam seděl ten malej kido u toho lékaře, že jo? A vždycky vás fláknul takovým tím kladívkem kámo do té nohy, že jo? A vlastně, že jo, takhle doktor vzal tu palečku, fláknul vlastně do kolena, abyste mu vykopli, že jo, takhle zuby. Takže tím vlastně otestoval vše reflexy, že jo? To znáte i z dneška, když ani takhle to fungovalo dřív. Tohle je kámo podle mě mimozemský komunikátor. Ale ne, to je to, a nepřesvědčíš mě o tom, že to je cokoliv jiného. Dobře, ale vysvětlím, co já si myslím, že to je to, co nosili dřív ty lékaři, měli to na hlavě s tím světlem a někdy vám povím tu historii, od jakého doktora to je a jaká historie s tím je spjata, jo, vlastně co se dělo. No, co ten doktor dělal těm lidem, tak vlastně to přímo od něj. Tahle ta vitrína, dokud je zavřená, jakmile bych takhle otevřel. Sorry, já jsem to potřeba ukázat, jak to funguje, jo. Druhá věc je, my půjdeme dneska ještě na jídlo, že jo, potom až odvezem tu bránu. A my máme rádi prostě s klukama pálivý jídlo, takže jsem si objednal nějakou zajímavou věc. A sice je stránka krásné Chili Market, tam máte veškeré věci spojené s chili, je to pálí, koření, omáčky, takhle. Já jsem se tam objednal vlastně Keygoes, což je klíčenka, to je takový jako nový projekt. V té klíčence máte vždycky náplně chili a jakmile jdete do nějaký restaurace, přijde vám to málo pálivý, nemá to třeba nic moc chuť, tak si to tím trošku dokořeníte. Takže by to tady dorazilo už. Máte v tom náplně nejpálivějších chili, co vůbec existují, takže tam máte pálivost. Tady máte to číslo té pálivosti. To by mělo být tady v tomhle. Tu klíčenku máte ještě v menším formátu, to si dáte moje na klíče, že jo? Takže já to tam nosím furt. A dneska jdeme na jídlo a s klukama si možná dáme nějakou menší challenge, no minimálně se trošku okořeníme, takže uvidíte. Uvidíte, jestli to přežijeme. No. My razíme ven s Honzou a jdeme nastěhovat tu bránu. Jsme venku, jsme tady s Honzou a my teď jdeme předat tu bránu, že jo? Mluvil jsem o tom vlastně v úvodu. Vy jste viděli to video, kde jsme obráběli tu bránu. Poprosím sem stříhnout toho Honzu. Kámo, fakt bacha, ty. Ty já jsem to tak trošku nezvládnul. Ale kámo, naopak dopadlo to docela dobře, když se podíváte. Vy jste to možná už viděli ten výsledek. Tak, za mě to hodně použitelný. No. Náš původní plán ještě byl tu bránu hodit normálně na loď, tak jak jste viděli, jsme to převáželi a tu loď nechat normálně odplout bez lidí prostě po Vltavě. Uvidíme, kam by to dorazilo. Jenže zjistili jsme, že vlastně by to vyhrál někdo v Maďarsku, že? A to jsme úplně nechtěli, že jo? Nebo mám skočit já? Jak chceš? Já si teď lehčí, že jo? Protože když já na to stoupnu, to rupne, že jo? A konec. Pak tu bránu povezeme pěšky. Usaina Bolta. Jo, vlastně ten moc neskáče, ten spíš běhá. To je pravda, ale tak jako... No jasně, musíš to dát jakoby na to a já si to z toho už vezmu dál. Jako takhle? Počkej! Dobrý. Tak dobrý. Dobrý. On se dělá, že to vážil 100 kilo, ale... Tak. To by mohlo. Jsem tady. Tak, teďkon mi půjč ten prostředek a ty to zahákni na druhé straně. Máme to hotový, máme to tak, jak to být nemá, ale co nám zbývá, prostě mi to nechápem, to se doučíme potom, ale většinou, když něco jakoby nakládá, to by to mělo být utažený a nemělo by to takhle plandat. Já mám čím na to prostě má nejde. To být našponovaný jak struna od kytary, že jo, a ne, že to bude takhle jako... Tohle úplně jako uvidíme, no, doufám, že nestratím aspoň ty podložky z Hornbachu. Tak já doufám, že nestratíme do nějakého okýnka za náma tu branku. To už nám je jedno, že jo, budeme rychle ujíždět od nehody. Kam jdeme? Máme to hotový? Yes.
na to pohladit. Vole. Kámo, já to musím fakt kontrolovat, protože mě přijde, že se to hrozně hne. Jsme tu, kámo. Yes. Jdeme předat oficiálně bránu. Tady někde by měl bydlet fanoušek. Kámo. Co? Tady není brána. Kde? Kámo, jak můžeme ztratit 3-metrovou bránu? Kde jsou ty kurtny? Kámo, já jsem to špatně zajistil. Kámo, kde je ta brána? Honzo, já jsem říkal v tom tunelu, dívej se, vole, tam je... Počkej, jestli třeba není pod autem. Kámo, není pod autem, že jo, tady byla ta brána. Tak nevím. Kámo, jak to nemůžem předat, vole, tak to nemůžem předat, tak... Hele, tak jeden, rychle. Kámo, jdeme do prdele. Jdeme pryč odsaď, nemáme bránu, vole. OK, jdeme to přenést, to překvapení. To velký překvapení, se řekne. Yeah, boy! Oh. Čiže chodíme do té poselovny, že jo? Ne, musíme začít chodit do Honzy. Čau, Reny. Čau. Nevadí, že vám natočíme předání, my vám tam nepolezeme. Protože právě my jsme vybírali mezi dvouma lidma. Dobrý den. Ale jsme přivezli fotbalovou bránu, kterou jsme, jak se říká, vlastnoručně nabarvili a pofasovali z Vltavy. Vlastně vyhrála, že jo? Sem to stačí? Nebo to chcete hodit někam dál? Ne, jestli chcete. Čekáme. Tak jo, Denny. Máme pověst, co jsme právě udělali. Máme to jsme jeden dětský sen. To nevím, ale minimálně to využije určitě někdo, kdo to využije víc než my. My teďkon s Honzou vyrážíme na jídlo, že jo? Takže nasedáme a dáme si nějaký steak, flank steak. Dáme si zeleninku. Jeste zeleninu, děti, jeste zeleninu. Yes, tak ale jo. Ještě možná Endio nabereme, uvidíme, kdo půjde s náma. Jo, okay. Honza, ale, Honza nastupuje. Tak jo. Kámo, to stačilo obejít, jakoby, no. Já myslel, že pojedu tady, ale tak... Kámo, jeste pravda, ta korba je super věc, my na léto máme nachystaný takový projekt s Honzou, že uděláme mé bazén tady a budeme vozit holky po Praze zadarmo, nebo zaprachy. A máme výřivku, že jo, dáme tam i ty trysky, dáme tam všechno, že jo, takže jakože bude to epesní. Umělý prsa, ať to pořádně jede, Honzo. Tak jo, odvezli jsme tu bránu, máme všechno popakovaný a... Tak jsem byl ještě rychle natočit video na, nevím, jestli vyšlo nebo vyjde. Každopádně vezme tam polovic s Alešem Bejrem, který je za mnou. Tady! Hello everybody, King is back! Přesně, točili jsme vlastně spolu video a teďkon jsme se rozhodli se jít najíst. Vojto, víš, co je výhoda? Jakmile Aleš zasedne ke stolu, tak celý stůl odejde. Kámo, ne celý stůl, co hrá restaurace. Kámo, obrovská ostro, obrovský pruser. Jak jste mohli vidět, tak Aleš byl zkrátka vykázán z restaurace, ale říkal, že se vrátí v silonkách, takže... A podle mě podle mě ty mu projdou. Pepo, tohle prosím tě, odrůda chili, je to nejpálivější chili koření, s tím, že vlastně tohle by mělo být pro všechny milovníky pálivých jídel, což já pálivý mám docela rád, když jsem dal Endymu ochutnat třeba pálivý chipsy, když jsem jet, frajer se z toho složil, týden se mnou nemluvil. Takže doufám, že se nestane to samý nám, my samozřejmě budeme postupovat opatrně. Takhle se to tam dá, vloží. Jo, vlastně to se mění, ty náplně se dají měnit. Až tady budeme mít jídlo, tak uděláme jenom takhle, že jo. Takže bombová věc. Kam já chci vyzkoušet tohle, jestli tam fakt dáme si tam hoši trošku málo. Vyzkoušíme s Vojtou tohle 100 chili. Stačí, kámo, nemá se to přehánět. Teď Pepa? Jo, jestli to kámo, nestačí, trošku víš to asi. Ne, málo, fakt jako vyber si nějaký řízeček. Kámo, tam nic nemáš, hele. To bude večer. Ne, tam asi kejču matry nemám, jo. Denny! Pojď to, kámo, dávaj. Není to hezky. Stačí. Ale to. Kámo, nemáš to přehánět. Hej, zase! Jo, to pálí, kámo. Jdeš to. Pálí to. Je na on celá... jediný má příbory. Kámo, jak to to bejt, co? On jediný má příbory. Kámo. S Pepou jsme se zvedli od stolu pofasovat příbory, jelikož nás u stolu sedělo 6 a číšník donesl pouze 3. V tu chvíli jsme ale ještě nevěděli, že jsme udělali osudovou chybu. Nahrálo tomu i to, že Vojtovi do toho zavolala jedna holka z poslední párty, že je těhotná a že čeká malého Číňana. Ahoj. A tak vždycky jsou. Jo. Jaký dítě?
Určitě není moje. Mezitím, co i Vojta šel vysvětlit, že to dítě určitě není jeho, Aleš využil příležitosti a trochu nám to, jak se říká v prostřenu, přikořenil. Ale Denny mu taky. Já jim dám panáčku. Počkej, tomu dám jít ještě. Ten je zdatnej. Počkej, ale. Ty počkej. Lupa. Kámo, úplně jsme ho tam vyhročili. Co? Ne, Vojta. Úplně jsme ho tam vyhročili. Nikdo mi volal. Hrozně jsme ho vykotlili, prej, kde jsou ty příbory, prej, já vám hned vám je donesu, hned vám je. Vojto, co řešíš? Ty máš nějaký rande, ty vole, tady to je mají. Někdo na mě zkouší, nebudu otec, jako. Nechápu ty lidi, jo, fakt. Ty jsi jako kouš, ty vole, seznamovací agentura. Fakt jako. Okay. Kámo, ty holky, fakt jako... Kámo, co mi Pepa vyprávil, tam na Facebooku někdo sdílel nějakou starožitnou skříň, ne, a prodával to, prej za 30 tisíc, takovou po babičce, že jo. A jo, tam napsal prej to, někdo prodává starý šrot a říká tomu designový retro kousek, a bylo to tam za 30 hadrů. A jenom napsal, ale já mám toho skládku, pálí se nám tady toho tuna. Já ti to za 5 kilo prodám a za 30 to prodáš dál, že jo. No. Masakr. Masakr, hele. Ty král. Víš ho? Kamo. Máme toho docela dost, toho pálivýho. Co? Co? Kamo. Co? No mega pálí, že jo? Ještě ochutnám bramboru, je to nějaký? Tak zase si objednali nějakou pálivou směs, ne? Kamo, chvíli je tady toho. Dej to pálí, dej mi ochutnat, vole. Kamo. Pochudej to. Dej mi to ochudnat. Když je uhoříš. Vy jste tady hráli s tou kravinou, ty vole, jestli tam náhodou neprskl nějakou milem, víš jak? Jsme přenal, ne s tím kořením, mrkni to tomu číšníkovi. Pane Čištík, mrkni to koření, jste přenal. Co? I ten salát, ale. Kámo. Kvůli moc extrém. Pálí! Kámo. Tady je nějaká reklama, co si to pěkně to spálí. To pálí. Já jsem tamhle viděl, jak to tam jsme, takže přejete si připravit účet. Jasně, ne? Já Kovej, zkuste se tady chovat jako v restauraci, ano? Jo, to už se to asi ukořenil, ale prosím. A to by se to ukořenili, no. Ne, ale teďka jsem tady na pána koukal skrz okno. Jo, jo. Takže mám jí dohledat záznamy z kamer? Budeme se tady dohadovat. Jo, to je pálivý jak svině. Jako máme jaký když tak záznam z kamer. Takže jo, já vám přinesu účet, jo? Jo, to je pálivý jak svině. Teda ty vole. Dej mi tu varu, ale! Musí být teda záznam z kamer, nebo já? Kamo, někdo s tím musel něco udělat. Já nevím ty vole, kdo jako... Já hladím. On říkal ty, ne? Dej mi to všechno. Kdo? Co já? Nebo kdo mu to jako, kdo to pokořenil? Dej mi tu varu. Kamo, na. A ještě ty starý byl. Kamu, kdo to byl? Mami, že jsem nic nedělal. Maminka nic nevěděla. Ty jsi se učit netla. Budu tam napálit. Prostě pálí, ale ještě ty jsi s tím něco udělal. 156 Kč, poprosím. Co je tohle v tom? To je to právě. To je asi to pálivý, co právě. To je asi to právě pálivý, někdo nám do toho nasypal právě. Někdo vám do toho nasypal, nebo jste to vy náhodou? Já jsem nebyl. Vy jste to byl. Jste tady nebyl, já jsem na vás tady koukal skrze výlohu. Ale my jsme si tam dali hrozně. Já jsem na vás koukal skrze výlohu. No. Neskoušejte to tady na mě. My jsme dali trošku. Ne. Ale kamarád asi nejspíš nám nasypal. Ne, vy jste celou dobu si z toho tady dělali prdel. Sypali jste si to tam. Neskoušejte to. My jsme odešli pro příbor. Požádám vás o 1156 Kč. My zaplatíme kartu. Jak jste mě pálivý. To je zvakně, ať to hodí. Tak já zaplním kartu. Jak jste mě pálivý. Takže Denny, ty jsi z toho asi sám pokořenil. Aleši, ty jsi s tím něco udělal, vole. Aleši, ty jsi s tím tady jediný zůstal. Ale viděl tebe, ty jsi byl viděnej, vole, já jsi tady na kameře, že to udělá ty. To znamená, ty jsi takzvaný duch převtělovač. Aleši, ty jsi s tím něco udělal, vole. Ale jsou tady další hosté, my jsme nikoho neotravovali. Kteří se chtějí v klidu najít. A my jsme nikoho neotravovali. Bez nějakých takovýchhle teatrů. Ale to není žádný teatr, my jsme se jenom napili. A to někdo tady pohoršilo. No.
Myslíte to vážně? Tohle to pod váma, co je, to jste se normálně napili. To je jenom voda prostě, to je jako, my jsme nikoho neohrozili, ani jsme nikomu nic jako... v restauraci. No podle jsme? Toho jsou jsme venku, nejsme ve vnitř. Je úplně jedno, okay. Ale my si to děláme v rámci jako našeho nějakého toho. Je úplně jedno, ale tady to je můj rámec. No tady o tu restauraci se starám já a starám se o to, ale ohrozili jsme někoho? Měli stejný podmínky. Nechci to pochutnat, jenom se mě sradnu na vás, čapnu a vyrazím. Asi minutu poté pan číšník dodržel to, co řekl. Čapnul Pepu za flíger a vynesl nás všechny z restaurace. Jelikož si myslel, že tam na něj hrajeme, jak by on řekl, teátr. Scena. Já jsem nevěděl, kámo, že to... Nevěděl, ne, já jsem nevěděl, že to nasypeš i na židli. A já si na tu židli, já na ní šáhnu, pak jsem dělal tohle. A měl, mám to v nose, že jo, teď konc. Takže normálně frajer nás vyhodil. Oficiálně jsme byli vyhozeni. Že tu restauraci. Tohle tu restauraci absolutně nedoporučuju, nechoďte tam. Cmoc, jak se říká, sranda byla, žál, že to si fakt povedlo. Ale hlavně, jsem rád, že jsi to bral. Hlavně, že jo, vlastně jste to viděl v tom prostřenu, že jo. Takže. Za mě to bylo celý video, já doufám, že se vám to líbilo. Už jsme doma, tak nějak jsem to strávil, to pálivý, jak kdybyste i vy měli zájem se to trošku okořenit, nebo máte rádi pálivý jídlo. Tak se kuněte do popisu. Jsou tam ty klíčenky, takže mrkněte na to. Já bych řekl, že se uvidíme příštího videa. Mějte se hezky a zatím čau! Díky za shlédnutí videa, nezapomeň zanechat like nebo rovnou odběr kliknutím na naše logo uprostřed videa, abychom se viděli hned pozítří u dalšího. Mrkně taky do popisu, pokud ještě nemáš náš merch a staň se součástí té nejlepší rodiny na československém YouTube. Mějte se fajn!